Udělala bych je všechny, když už jsme se. Aby si nedělal práci se všema, když zjistíme, že první dva jsou ale na hovno. Ale přece to naskládáš do toho grilu všechno a proč budeš dělat 2-3 kousky a ten oheň jako tam stejně na to půjde jedno. Přece jestli oheň půjde na 2-3 kousky nebo na všechno. 2-3 kousky budeš mít rychlejc než celý grill, ne? Přece když grilluješ maso, tak se ti to dělá nějak všechno. Menší kousky jsou rychlejc. Poprvý, takže no jasně, ale tak jako to je jedno přece, co grilluješ, ne? Ale ten žár ti jde přece na celý to jako... No tak já nevím, to bude takový velký a nikdy se nám zatím ještě nepodařilo udělat. Ale tak žár, přece no, musíš to taky, jako když máš maso, tak prostě tady se ti to třeba dělá víc, potom to vymění s nějakým, který se ti nedělá. Jo, okay.